První březnová sobota patřila ve Velkých Pavlovicích zcela unikátní akci, totiž jediné výstavě červených vín v České republice. Promenáda červených vín se historicky vždycky dělala ve Velkých Pavlovicích, ale protože organizátoři od ní ustoupili, tak my jsme loňským obnoveným prvním ročníkem zjistili, že ten zájem vinařů posoudit si kvalitní červená vína je, a proto jsme se rozhodli, že uděláme obnovený druhý ročník a vypadá to podle účasti, že už to bude tradice, takže už nebudeme říkat obnovený, ale zkrátka dobře, promenáda červených vín v hlavním městě červených vín ve Velkých Pavlovicích. Součástí akce samozřejmě také bylo slavnostní předání cen. Toho se kromě pořadatelů zúčastnil také Antonín Panenka, mistr Evropy ve fotbale z Jugoslávie roku 1976. Velmi příjemní lidi, výborný víno, prostředí, takže jsem velmi rád jezdím. My se dneska nacházíme na přehlídce červených vín, což je jedinečná akce, je to jediná přehlídka v České republice. Jaký vy máte vztah k červenému vínu? No, musím se přiznat, že jsem ve stádiu nebo v takovém stavu, že piju radši bílé víno, ale jak mám zkušenosti od jiných lidí, tak oni všichni začínají bílým vínem a musí se propít, prokousat k tomu červenému, takže řekl bych, že jsem tak na takové poloviční cestě, takže ještě chvilku vydržím s tím bílým a pak přesedlám asi na červený. Letos bylo 318 vzorků, což je o 98 více oproti předešlému ročníku, takže ten zájem je opravdu enormní, za což moc děkujeme všem, že vzorky dali. No a šampionem se stalo víno Rulandské modré výběr z Bobulí a z Bořetic, z vinařství a rodinné vinařství Jedlička. Pěkné na tom je, že ta cena je vlastně napůl doma, protože sklemistr hlavní technolog Jara Susky je z Velkých Pavlovic, takže máme samozřejmě velkou radost. A protože k vínu také neodmyslitelně patří hudba, postarali se pořadatelé, aby ani v tomto ohledu hostům nic nechybělo. Slavnostní akci tak zpestřilo vystoupení Vratislava Kříže, solisty Národní opery. My jsme moc rádi, že Unie enologů České republiky zaštítila vlastně tuhle tu soutěž a přední vinaři odborníci, výrobci přišli na hodnocení. 318 vín ohodnotit v jeden den znamená 8 komisí, zhruba po 5 lidech, takže 40 lidí, 40 vzorků za červených za jedno odpoledne. Není moc jednoduché, ale jsou to všechno profíci, takže nám se podařilo opravdu od začátku už v tom minulém ročníku nastavit vysokou kvalitu hodnocení samotných degustátorů, což vidíme, že se nám po ruku vrátilo tím, že další vinaři přidali vzorky a díky tomu, že se všechno od začátku dělá velmi dobře, odborně a kvalitně, tak ta samotná výstava má už ten svůj punc té kvality, takže ještě jednou díky Unii enologů České republiky. V předchozích minutách v naší reportáži zaznělo označení Velkých Pavlovic co by hlavního města červeného vína. Jak toto pojmenování vzniklo? Táhne se to už přes 750 let a je to od dob Karla IV., který, jak je obecně známo, přivezl první révu vinou v takovém tom širším měřítku nejenom do Čech, ale hlavně na Moravu. A už tehdy si francouzští odborníci všimli, že červená vína
patří a velmi se jim daří tady ve Velkých Pavlovicích, takže máme tady jedny z nejstarších viničních tratí vůbec v České republice. Je to díky klimatickým podmínkám, je to díky půdním podmínkám, obecně dohromady staré to jako teroá. Takže i v současné době pozorujeme, že na výstavách typu nominačních podoblastní pro salon vín a dalších větších výstav i mezinárodních, že se umístují červená vína z Velkých Pavlovicích na předních příčkách, a tak si myslíme, že opravdu ta soutěž patří sem a je to soutěž otevřená pro všechny podoblasti. Máme tady vína z Žernosek, ze Znojma, ze Slovácké podoblasti, z Mikulovské a samozřejmě z Velkých Pavlovic. S účastí na letošní promenádě byli pořadatelé více než spokojeni a už nyní pracují na tom, aby také další ročníky všechny milovníky červeného vína zaujali.